Pamatujete ještě tohle ikonické oznámení? Tak iCQ po 28 letech služby oficiálně končí. Dále si ukážeme nadupanou novinku od Honoru, pestrobarevný Nothing a upozorníme na nový podvod. Vítejte u UM MNews. Dnes už člověk nemůže ničemu rozumět. Nedávno jsme si tu ukazovali telefon Honor 200 Lite, který dnes výrobce doplnil o modely 200 a hlavně. Honor 200 Pro. Zapomeňte tady na nějakou střední třídu, jak by název možná mohl napovídat. Právě se koukáte na v podstatě vlajkově vybavený telefon. Tím myslím velký OLED panel s jasem až 4000 nitů, 16 GB ramku, terabajtové úložiště a rovněž výkonný chipset Snapdragon 8S generace 3. Jasně, sice je o píť slabší než Snapdragon 8 bez toho přídomku S, ale stejně se jedná o špičkové parametry. Mezi foťáky nechybí hlavní velký snímač, ultraširokouhlý objektiv a dokonce ani 50 megapixelový teleobjektiv. Baterii s kapacitou 5200 mAh nabijete pod drátu rychlostí až 100W, ale rovněž taky bezdrátově. A když k tomu zahrneme pěkný zaoblený design i elegantní úpravy zadní strany, je Honor 200 Pro téměř lajkový model. V Číně se prodává v přepočtu a po při počtení daně za necelých 17 000 korun. K představení pro Evropu dojde už 12. června. A já jsem hodně zvědavý, zda a za kolik se podívá na český trh. Pokud vám elegance zase tolik neříká a chcete být hlavně cool, mohla by vás zaujmout nová speciální edice Nothing Phone 2a. A i já musím říct, že jak se mi telefon ve své fádní černé a bílé zase tolik nelíbil, tenhle pestrobarevný kousek bych si klidně nechal líbit. Rozhodně taky potěší, že si telefon v nové edici můžete bez problému objednat i k nám do Česka a cena se neliší od běžných variant. Partnerem videa je mobil pohotovost, kde si můžete nový smartphone pořídit už za 100 korun měsíčně. A to v rámci speciální služby Koupíš, prodáš, splácíš. Více se dozvíte na mp.cz lomeno Koupíš, prodáš. Odkaz najdete i v popisku pod videem. Dneska na telefonu uděláte a zařídíte skutečně skoro všechno. Toho si jsou vědomi i podvodníci, kteří stále aktivněji cílí právě na mobilní telefony. S novým podvodem jsme se setkali přímo u nás v redakci. Takže nejprve obdržíte telefonát z českého čísla, kde vám automat oznámí informaci o dluhu vůči finančnímu úřadu. Poté dostanete SMS zprávu s odkazem, kde máte problém vyřešit. Na podobné odkazy byste samozřejmě neměli vůbec klikat, ale když už to uděláte, tak si určitě všimnete, jak dobře ty podvodné stránky imitují skutečné státní portály. To samé potom platí pro platební klienty českých bank. Nejjasnějším znamením, že jde o podvod, je způsob kontaktu, který finanční zpráva nikdy nevyužívá, ale taky adresa webových stránek. Ta sice napodobuje tu oficiální podobu, ale je delší, komplikovanější a místo teček obsahuje pomlčky. Opět nezbývá, než opakovat, že při podobných situacích musíte být víc než opatrní a vše neustále kontrolovat. A když si nebudete jistí, tak se radši na ten úřad běžte zeptat. A pojďme to dneska zakončit jedním parte. Před 28 lety vznikl internetový kecálek ICQ, který 26. června oficiálně končí. Upřímně už ani neznám nikoho, kdo by ho dneska ještě využíval. Ale když se vrátím někam do období své střední školy, Takto to jsme ICQ s jeho typickým OO měli v podstatě všichni. Za konec aplikace nemůže samozřejmě jenom masivní nástup Facebooku, Whatsappu a dalších, ale taky bobnající reklama, nefunkční klienti a změny majitelů. Tím posledním byla ruská firma VK. Tak schválně, vzpomenete si ještě na své staré ICQ číslo? Já se přiznám, že už vlastně ne. I když byla doba, když jsem si ho pamatoval jistěji než své telefonní číslo dejte nám vědět do komentářů a určitě sledujte mobilenet.cz. No a nezapomeňte si pustit ani naše další videa, ať už to bude jeden z výběrů nejlepších telefonů. Nebo třeba recenze herní a hlavně špičkově vybavené novinky od Nubie. Tak díky a zase za týden. Ahoj.